Tak ahojte chalani. Ahoj. Ahoj. Nachádzame sa na festivale Top Fest, máte pred koncertom, tešíte sa? A tak to víš, jo, tešíme sa, hlavne veríme pevne, že počasí už bude takový, že sa dá hrať, pretože včera to prej bolo nejaký špatný tady, tak dúfam, že dneska už to vyjde. Cítite nejaký rozdiel medzi slovenskými a českými fanúšikmi? No, ja si myslím, že když nebudu počítať hranice, tak čím víc na východ je to publikum veselejší, živější, střísnější. A nebo tak. Ano. Veľa festivalov a koncertov pred vami? No, tohle je jeden z prvních, ne úplně první, už jsme hráli, ale samozřejmě tak léto je otevřeno, léto je před námi, takže jedeme až do půlky září, do půlky 9. měsíce, takže uvidíme, jak to vyjde všechno. Super, a bude nějaký čas aj na soukromné nějaké dovolenky a leto jde, takže takéto plány, viete to skloubit? No asi se tam nějaký víkend asi ne, ale nějaký dny se najdou, ale tak my to máme tohle jako takový dovolenkování, protože když jedeme turné, tak tam je ta kapacita těch koncertů daleko větší, jo? Tam je to obden, tady to je jednou za týden, tak tady je to takový veselý a těšíme se na známí a na kamarády, který uvidíme a tak. A my se těšíme velmi na koncert, děkujeme velmi pěkně, že jste přišli. No, díky taky za pozvání. Tak.